Slavnostní valná hromada tělovýchovné jednoty ČKD Blansko se konala 17. května v kuželně tělovýchovné jednoty. Zprávu o činnosti tělovýchovné jednoty přednesl její předseda Michal Souček. Tělovýchovná jednota oslavila letos 60 let svého založení. To ve svém projevu připomněl bývalý dlouholetý předseda Jaromír Novák. Zprávu o hospodaření podal předseda kontrolní a revizní komise Josef Hrazdíra. Za město Blansko všechny přítomné pozdravil starosta města Blanska Lubomír Toufar. Já při této příležitosti bych chtěl ještě velice poděkovat všem sportovcům tělovýchovné jednoty, ČKD Blansko, trenérům a funkcionářům za práci. V letošním roce dojde k převzetí sportovišť městem Blansko. Za komisi, která má toto na starosti, promluvil místostarosta Jiří Crha. Město při tom převodu vlastně těch dvou tělovýchovných jednot plus fotbalistů to bude stát ročně zhruba o 2 miliony 600 tisíc více. Z toho plyne, že do sportu přijde v Blansku o tuto částku více peněz. Dále byly na této slavnostní valné hromadě oceněni nejlepší sportovci tělovýchovné jednoty ČKD Blansko za rok 2010. Zdeněk Špaček, ZTP, třetí místo mistrovství České republiky 2010. Magister Michal Kubík, jachting, druhé místo mistrovství České republiky 2010. Zdeněk Kučera, rekreační sporty, hlavní organizátor turnajů pro veřejnost v Kuželkách. Marie Jirušková, stolní tenis, nejlepší členka týmu žen, cenu přebrala její maminka. Jinka Klimešová, basketbal, dlouholetá opora družstva žen, cenu přebral vedoucí oddílu. Martin Látal, volejbal, kapitán a vedoucí družstva mužů, cenu přebral tatínek. Dále byly oceněny tři nejlepší kolektivy. Stolní tenis, družstvo muži A, získali druhé místo po základní části třetí ligy a probojovali se do finále play-off o druhou ligu. Kuželky, družstvo ženy A, v evropském poháru získali 5. místo a v první kuželkářské lize žen 4. místo. Florbal, dorostenci, ve druhé lize získali 4. místo. Valná hromada tělovýchovné jednoty ČKD Blansko byla ukončena oceněním sportovců a funkcionářů u příležitosti 60. výročí založení tělovýchovné jednoty. Právě skončila valná hromada tělovýchovné jednoty ČKD. V čem byla tato valná hromada výjimečná? Ptám se jejího předsedy Michala Součka. Tak valná hromada měla tradiční program, to znamená, že vyhodnocovali jsme nejlepší sportovce uplynulého období. Vyslechli jsme zprávu o činnosti, zprávu o hospodaření. No a mimořádná byla její závěrečná část, kdy vlastně jsme vyhodnocovali nejlepší sportovce, trenéry a funkcionáři u příležitosti 60. výročí založení naší tělovýchovné jednoty. Kromě tohoto tady byl na pořadu také jeden poměrně důležitý bod, a to převod majetku tělovýchovné jednoty. Tak máte pravdu, protože k tomu, aby vlastně majetky našité přešly pod město, bylo potřeba, abychom odsouhlasili tímto nejvyšším orgánem tento převod, takže výkonný výbor toto navrhl a dnešní valná hromada vlastně jeho rozhodnutí posvětila, to znamená, že z naší strany je pro tento převod uděláno vše a jak se říká, míč je teď na straně města. Vy sám jste v té přípravné komisi pro převod majetku na město, jakým způsobem, jak vidíte další fungování tělovýchovné jednoty v tom novém navrženém systému? Já bych to převedl trošku do obecnější roviny, protože netýká se ten převod jenom nás, to je ČKD Blansko, ale také ASK a FK fotbalového klubu. A jak už tady zaznělo v diskuzi v některých příspěvcích, myslím si, že určitě to musí být přínos k lepšímu, protože finance, které město je ochotno touto formou investovat vlastně do sportu a do městských, potom už do městských sportov, že opravdu jsou nemalé. Možná menší obavy jsou z toho, jestli se to příliš nepromítne vlastně do samotných nákladů těch sportovců, ale myslím si, že v celkovém výsledku může být toto jedině přínosné a pro blanenský sport je to určitě krok dopředu. A v tom následujícím roku tedy plány tělovýchovné jednoty, to nejbližší období? Co se týká sportovních plánů, tak samozřejmě bychom chtěli v kuželkářském sportu obsadit opět ty nejvyšší příčky, hlavně v kategorii žen.
stolní tenisté budou opět určitě hrát o první nebo o vrchní příčky tabulky, jak v kategorii mužů, tak žen. A myslím si, že dobře je rozjetý, máme oddíl basketbalu vlastně, kde je kompletně nové vedení, takže si myslím, že i ti by mohli pomýšlet na nejvyšší příčky nejen v kraji, ale i v republice.